Každý den si společnosti na celém světě vymění miliony obchodních, logistických nebo jiných dokladů, jako jsou objednávky, dodací listy, faktury a podobně. Tyto doklady jsou základem každého biznisu a jejich výměna tedy musí být rychlá, přesná a bezchybná. V reálném světě ale společnosti vystavují tyto doklady v tisíci různých informačních systémech. Posílají si je e-mailem jako PDF nebo dokonce vytištěné na papíru poštou. Pro příjemce těchto dokladů to vždy znamená spoustu manuální práce s přepsáním dat do svého informačního systému. To je časově náročný proces, který se nevyhne chybám. Vystavitel dokladu zase ztrácí přehled nad doručením. A právě proto existuje EDI, elektronická výměna dat, která data z dokladů převádí podle předem dohodnutých pravidel, takzvaných standardů, na formáty, kterým rozumí společnosti na celém světě. Informační systémy těchto společností mohou díky EDI přijímat a odesílat doklady reprezentující obchodní transakce bez jakékoliv lidské práce a bez chyb. EDI sjednotí komunikaci s obchodními partnery. Ta se díky tomu stává přesnější a přehlednější, což společnostem umožní lépe předpovídat vývoj biznisu a reagovat na nové situace. Velkou výhodou je také trasovatelnost EDI dokladů díky metodám přenosu a využitím zabezpečených sítí. Společnosti tak přesně ví, v jakém je například faktura stavu, jestli ji zákazník převzal, zaúčtoval a běží jí splatnost. Orion EDI je české cloudové řešení pro konverzi, přenos a archivaci dokladů s využitím EDI. Můžete ho propojit přímo se svým informačním systémem a využít tak veškerých výhod, které vám automatizace přenosu a zpracování dokladů EDI nabízí. V takovém případě pracujete s doklady ve svém informačním systému, jak jste zvyklí, a Orion vás pouze upozorňuje ve chvíli, kdy je vyžadován zásah obsluhy. Například v případě odmítnuté faktury nebo nedoručené objednávky. V případě, že vlastní informační systém nemáte, nebo vám z jakéhokoliv důvodu napojení nevyhovuje, můžete využít internetovou aplikaci dostupnou z jakéhokoliv internetového prohlížeče. Orion je unikátní platforma, která vám pomůže digitalizovat celý proces zpracování faktur ve vaší společnosti, a to i nad rámec EDI. Pokud máte obchodní partnery, kteří EDI nevyužívají, můžete Orion rozšířit o další služby, které vám s převodem dokladů na strukturovaná data pomohou. Pomocí Invoice Flow či e-fakturace se zbavíte manuální práce s veškerými fakturami ve společnosti, včetně jejich fyzické archivace. Splníte přitom legislativní požadavky a také vysoké nároky na zabezpečení. Velkou výhodou pro dodavatele s omezeným přístupem k operativnímu financování je propojení Orionu se službou Roger, která umožňuje flexibilní financování pohledávek. Dodavatelé si díky ní mohou zkrátit splatnost na 3 dny přesně ve chvíli, kdy to potřebují. EDI komunikace dnes pokrývá téměř jakýkoliv obchodní nebo logistický proces ve společnostech napříč mnoha obory. Pro miliony společností je EDI nezbytným konektorem pro komunikaci s obchodními partnery, bez kterého si již nedovedou své podnikání představit, podobně jako tomu byl v minulosti e-mail nebo fax. Automatizujte i vy své procesy nákupu, obchodu, administrativy či logistiky. Stačí vyplnit formulář na www.grid.cz/orion a my vám poradíme, jak to dělají nejenom ti nejlepší ve svých oborech, ale i malí lokální dodavatelé.